Děkujem, tak to byl Beethoven. Jak Beethoven, tak Mozart nám napsali poměrně, myslím nás, houslisty, nám napsali poměrně dost skladeb, že jo? Mozart desítky houslových sonát, pět houslových koncertů, Beethoven krásný houslový koncert, trojkoncert, kde vystupují housle, deset houslových sonát, ale skladatel následující, který byť Čech, tak nám napsal nám houslistům jenom dvě skladbičky, duo zvané Z domoviny. A to vám přijde zahrát právě letošní vítěz Luhačovické akademie, Toník Čonka, který je na konzervatoři žákem pana profesora Pavla Kudeláska. A shodou okolností jsme tady po třetí a vždy s vítězným žákem profesora Kudeláska z konzervatoře. První to byla Markétka Dominikusová, druhá byla Markétka opět loni Říhová, tedy provdaná už v té době Vokáčová, ale letos je to Toník Čonka. Toníkovi je jinak 20 let a on se narodil vlastně, když se rozdělilo Československo, a on se narodil jako památka na Československo, protože tatínek je Slovák a maminka Moravačka, takže on je vlastně pravý Čechoslovák. Takže to Toníček vám teď zahraje s profesorem Adamcem Smetanovo duo Z domoviny.